David Kozlík, manažer družstevského klubu Havlíčkův Brod, partnera dnešního zápasu, hodnotí dnešní výkon Dukly Jihlava. Hodnocení zápasu nemůže být pozitivní, protože se prohrálo. Jel jsem sem s velkým očekáváním kouknout se na naše brodské kluky. Bohužel se zápas nepovedl. Nepodařilo se Jihlavě střelit ani jednu branku. Asi bych jim popřál do příštího zápasu, ať jim to tam padá, ať se daří lépe. Přestože se úplně nedařilo, museli jste vybrat nejlepší hráče zápasu, takže gólman hostů a David Pořízek za Jihlavu. Proč právě tito hráči? Tak u Kolína to bylo jednoduchý, brankář nedostal v zápase branku, chytal dobře. Na straně Jihlavy to byl Pořízek, protože se mi od začátku líbil. Byť Jihlava nedala góla, ale byl furt aktivní a byla na něm vidět energie a bohužel mu to tam nepadlo a třeba to padne příště. Takže děkujeme bruslařskému klubu za podporu Dukly Jihlava, za spolupráci a přejeme vám, ať se daří, ať bruslařský klub vyhrává. Děkujeme taky.